Dvě vdovy svým názvem operní komedie trošku klamou. Je to sice komický žánr, ale pojednávají o velmi hlubokých tématech lásky, jako skoro každá opera, a samozřejmě také vztahu k smrti. Setkáváme se tam s dvěma protichůdnýma principama. Jedna vdova Aneška prezentuje princip memento mori, nebo pamatujme si smrt, a vzpomíná na svou minulost, vzpomíná na svého manžela a nechce se v životě posunout dál. Druhá vdova, Karolina, prezentuje princip carpe diem, neboli užij si dne, zapomíná na minulost a naopak chce z toho života dostat ještě ten maximum, užít si ho. A tak se mezi je dostane krásný mladík Ladislav, vznikne z toho samozřejmě milostný trojúhelník a o těchto vztazích jsme chtěli vlastně to dílo hrát. Nic více, nic méně. Je to něco, co fungovalo v 19. století, když Smetana to dílo komponoval, a je to něco, co je stále aktuální dneska.